Tak dobrý den, já vás vítám na další přednášce. Dnes se tedy podíváme podrobněji na strategické hry, které jsou hrami dvou hráčů s nulovým součtem. Minule jsme tady tuhle podkapitolku načali mírně. Chtěli jsme si totiž zavést nějaký jiný pojem řešení té hry. My jsme si zatím povídali o Nashově ekvilibriu. No a to Nashovo ekvilibrium dopadlo pro některé hry dobře, že existovalo, ale pro některé hry existovat nemusí. Tak to nás trochu zklamalo, tak teď bychom chtěli vyvinout nějaký jiný koncept toho řešení. Zkusíme se tady podívat na nějaký speciální hry a pro ně vybudovat tenhle ten koncept. A ty speciální hry jsou teda hry dvou hráčů s nulovým součtem, to je v podstatě to nejjednodušší, na co můžeme narazit. Máme tady teda dva hráče a ty mají množiny svých strategií S1, S2, no a pak funkce užitku U1, U2. No a my jsme si říkali, aby to byla teda strategická hra dvou hráčů s nulovým součtem, že ten součet funkce užitku prvního a druhého hráče musí dát nulu na jakémkoliv strategickém profilu. Neboli tyhle ty hry jsou vlastně určeny pouze jednou tou funkcí užitku. Stačí zadat jenom funkci užitku buď prvního nebo druhého hráče. Tak já tady možná kanonicky budu volit toho prvního hráče, a tu jeho funkci užitku nebudu už označovat U1, ale jenom jako Učko, abych tady zase omezil trochu psaní těch indexů. Tak o tom jsme si povídali minule a minule jsme vše uzavřeli tou sadou definic dolní, horní cena hry a cena hry. Tak dolní cena hry, to bylo takové číslo, které vzniklo z té funkce užitku U. A to tak, že jsme vzali nejdřív infimum přes strategie druhého hráče a potom jsme udělali supremum přes strategie prvního hráče. To jsme si interpretovali tak, že první hráč nemůže prostě získat méně, než je ta dolní cena hry, protože tam se nejdřív snaží ten druhý hráč co nejvíc srazit tu možnou v uvozovkách výhru toho prvního hráče, co nejvíc zmenšit tu hodnotu funkce užitku, berem tam infimum přes ty strategie druhého hráče a až potom nastupuje ten první hráč, který se to snaží v uvozovkách maximalizovat. Maximum nemusí obecně existovat, takže proto tady píšu supremum, stejně tak u infima místo minimum. Jinak, komu by to dělal problém, tak si nahraďte supremu maximem, infimu minimem. Na většině těch úloh to projde, protože většinou se to supremum a infimum nabývá v těch množinách. Tak horní cena hry, ta se lišila jenom tím, že jsme prohodili infimum ze supremem a tím jsme teda dostali jinou interpretaci. Protože nejdřív se ten první hráč snaží vytěžit pro jakoukoliv strategii druhého hráče co nejvíc, takže bereme supremum. A potom nastupuje na tyhle ty takhle vzniklé hodnoty ten druhý hráč a veme si z nich infimum. Takže to je ta interpretace té horní ceny hry a my jsme si vždycky ukázali, nebo ukázali jsme si, že vždycky platí, že dolní cena hry je menší nebo rovná té horní ceně hry. Tak tím jsme tady minule končili, no a já teď tady zavedu teda pojem toho nového řešení, budeme tomu říkat optimální strategie a budou to optimální strategie prvního a druhého hráče. Takže mějme tady hru dvou hráčů s nulovým součtem. Tak množiny strategií S1, S2, Učko, funkce užitku. Hra dvou hráčů s nulovým součtem.
A Včko je cena hry G. Takže předpokládáme, že dolní a horní cena hry G koincidují a to je přesně to Včko. No a teďkon tedy řekneme, že nějaká strategie, já si ji označím zase střížkou. Takže sigma z toho S1, sigma ostřížkovaná, je optimální strategie prvního hráče jestliže ta cena hry bude rovná a teď tam bude infimum přes totaus u, co jsem to říkal, jo, s u sigma ze střížkou tau. To je přesně, ano, máme to tam. To je přesně to, co je na slajdech. Takže cena hry je infimum přes tau s u sigma ze střížkou tau. Já možná tady přeskočím ještě na ten předchozí slide. To přesně znamená, že teda to suprémum u té dolní ceny hry se nabývá v té strategii sigma ze střížkou. Pokud tomu tak je, tak potom teda tu strategii nazýváme optimální strategií toho prvního hráče. No a analogicky optimální strategie druhého hráče, to bude strategie z S2. A to taková, že se bude tentokrát infimum nabývat v té definici horní ceny hry. Takže to bude strategie tau ze střížkou taková, že suprémum přes sigma z U sigma tau ze střížkou je rovna tomu Včku. Alias V s proužkem nahoře, alias V s proužkem dole, protože cena hry je rovna horní a dolní ceně hry. Takže horní dolní cena hry musí koincidovat, aby existovala cena hry. Takže tau ze střížkou je optimální strategie druhého hráče. Jestliže to Včko je suprémum přes sigma, já jsem tady nedopsal ty množiny, tak budu trochu přesnější teď, takže suprémum přes sigma z S1 z té funkce u sigma tau ze střížkou. Tak máme tady optimální strategie prvního a druhého hráče, samozřejmě těch strategií optimálních prvního hráče nebo druhého hráče může být celá řada. No a pojďme se tady podívat teda na nějaké příklady, ať si tady ilustrujeme ty naše pojmy. Tak já jsem si vybral nějakou hru dvou hráčů, nemusíme si ji teď nějak interpretovat. Máme ji zadanou, jak jsme zvyklí, tabulkou. Já jsem si radši ty strategie prvního hráče označil jinak než strategie druhého hráče, aby se nám to tady nepletlo. A ta tabulka teda je taková, že když si zvolím strategický profil AC, no tak první hráč má funkci užitku s hodnotou 1 v tomhle bodě a druhý hráč minus 1. Když si zvolím strategický profil AD, tak funkce užitku prvního hráče má hodnotu 2, a druhého hráče má hodnotu minus 2 a tak dále. Vidím, že teda se ty hodnoty liší pouze o znaménko, neboli máme tu skutečně hru dvou hráčů s nulovým součtem. Takže místo toho, abych tady psal tu tabulku, kterou tady mám, že budu psát 1, minus 1 do prvního chlívečku, do druhého dáme 2, minus 2 a tak dále, tak to zakódujem jenom jedním tím číslem. Stejně jako u hry dvou hráčů s nulovým součtem jsme si zvolili jenom jednu tu funkci užitku.
Jo, ta tabulka nám kóduje hodnoty funkce užitku, takže já to zakóduju jenom do jednoduché tabulky, kde v každém políčku bude jedno číslo, a protože jsme si kanonicky tady vybrali funkci užitku prvního hráče, tak tady budu psát ty hodnoty, kterých nabývá ta funkce užitku u prvního hráče. Tak a teď teda se jdeme podívat, jak to dopadne. Já možná tady vypíšu teda, jak to vypadá. Ať to máme napsaný, tak tady dáme nějaké S1, S2 a U. Množina strategií prvního hráče teda obsahuje prvky AB, druhýho hráče CD. A teďkon ta funkce užitku vlastně prvního hráče je taková, že když zvolím profil AC, tak to nabývá jedničky, AD to nabývá dvojky, BC trojky a BD čtyřky. Takže tohle je ta naše hra zaznamenaná tou tabulkou. No a teď se pojďme teda podívat na to, jak dopadnou ty naše pojmy horní, dolní cena hry, jestli ta naše hra teda má cenu nějakou, jestli dolní a horní cena té hry koincidují. Tak pojďme se tady podívat na tu dolní cenu hry. Tak dolní cena hry, to bylo supremum z infima. Já to možná tady napíšu, ať nemusíme. Tady s těmi slajdy furt překlikávat, takže tohle to byla dolní cena hry. Tady ty množiny S1 a S2 jsou koneční, tak infimum a supremum samozřejmě můžeme nahradit minimem a maximem. Tady s tím žádný problém není. No a teď tedy se na to pojďme podívat. Tak jak ono to dopadne? Tak já si nejdřív tady někde bokem zkusím napsat, a jak dopadne tohleto infimum, když si nějak zafixuju tu strategii sigma. Tak nejdřív si ji zafixuju na Ačku. Takže budu mít infimum alias minimum přes taus S2 u A sigma. No, jakých hodnot to teď nabývá? Tak zafixoval jsem si strategii A, takže účko nabývá hodnot 1 a 2 podle toho, jak si zvolím tu sigmu. No a já mám hledat z těchto hodnot infimum neboli minimum, jsem na koneční množině, takže to bude jednička. No a pak si tady napočítám ještě infimum z UB. A co jsem to tady psal, proč tu píšu sigmu, když tam má být tau. Takže tady opravuju, tady jsem napsal, že beru infimum přes tau a měl jsem tady chybně sigmu. Takže tam vracím tau. No a teď, když teda změním tu strategii prvního hráče z Ačka na Bčko, tak ta moje funkce U bude nabývat hodnot 3 nebo 4 podle toho, jak budu volit strategii druhého hráče. No a já beru infimum z těchto hodnot. Takže to je ta menší trojka. Tak, napočítal jsem si, jak dopadne to infimum pro všechny ty možné hodnoty sigmy. A teď teda z těchto hodnot, kterými vyšly, mám vzít supremum. Tak mám jich konečně mnoho, takže to supremum bude maximem, beru prostě jenom tu největší hodnotu. A to je evidentně trojka.
Tak v těchto těch hrách je samozřejmě zbytečný asi si psát takhle bokem, jak dopadnou vlastně tyhle ty infima z toho účka. Asi všechno jde rychle vykoukat z té tabulky, když si uvědomíte, že si tady vždycky zafixujeme tu strategii prvního hráče, takže si zafixujeme nějaký řádek v tom našem značení. A hledáme jenom číslo nejmenší v tom daném řádku. Tak vidím, že v prvním řádku to je jednička, v druhém to je trojka. No a z těch čísel, který jsem teď našel, musím vzít to suprémum, neboli najít to největší. Takže to byla ta trojka. No a teď podobně budem hledat horní cenu hry, akorát tam je prohozený infimum a suprémum. Takže to bude infimum přes strategie druhého hráče ze supréma přes strategie prvního hráče z té funkce u sigma tau. Takže nejdřív zase si zjistím, jak dopadne ten vnitřek, to znamená tady supréma, napočítám, pro každou možnou strategii tau, no a pak si z toho dopočtu ty infima. Takže bych tady hledal supréma přes sigmu u sigma c. No, co to bude? No, to beru v tom prvním sloupečku tu největší hodnotu, tak to je evidentně trojka. No, ale tau taky může nabývat hodnoty d, takže jsem teď ve druhém sloupečku a zase beru tu největší hodnotu. Tak to je čtyřka. To jsem napočítal všechny supréma, nabývají, mám tady jenom dvě vlastně, mám dvě strategie druhého hráče, trojka, čtyřka, a já z těhle suprém mám vzít infimum. Takže nejmenší, a to je ta trojka. No, máme teda napočítanou horní a dolní cenu hry, vidíme, že jsou stejný, takže tady můžeme uzavřít, že cena hry je trojka. Protože to je číslo, pro které platí, že se rovná dolní a současně té horní ceně hry. Reálné číslo takovéhle. Tak, máme tady napočítanou tu cenu hry, vidíme teda, že ta naše hra G má skutečně tu cenu, cenu V rovnu 3. A teďkon se budeme ptát, jestli existují optimální strategie toho prvního a druhého hráče. Tak já bych se tady měl ptát, jestli to moje infimum tady, které jsem měl, tak jestli se pro nějakou tu strategii prvního hráče rovná té ceně hry. Jinými slovy řečeno, jestli to suprémum se tady nabývá v nějaké té strategii prvního hráče. Pro každou strategii prvního hráče, pro kterou se to suprémum nazývá, nebo každou takovou strategii nazýváme teda optimální strategií prvního hráče. No tak z toho našeho výpočtu je víceméně jasný, že se skutečně nabývá to suprémum, takže optimální strategie prvního hráče bude jaká? No, my jsme si tady ty infima napočítali, je to jednička a trojka. A vidíme teda, že v té strategii B se té hodnoty 3 nabývá té ceny hry. Takže Bčko je jediná optimální strategie prvního hráče. No a optimální strategie druhého hráče tak to jsem tady už nesepisoval takhle, jak bude vypadat to suprémum pro ty různé strategie prvního hráče, druhého hráče, pardon, ale to uděláme rychle, nebo si to tady představíme, jako jsme si to už jednou představili v té tabulce. Tak když strategie druhého hráče je Cčko, tak nám to suprémum vyjde 3, pokud je Dčko, tak nám vyjde 4. No a teď já bych chtěl zjistit, kdy to infimum
nebo jestli to infimum nabývá té hodnoty 3 v nějakém bodě. No evidentně jo, v té strategii C. A jen a pouze v téhle strategii. Takže optimální strategie druhého hráče je Cčko. Tak tím jsme našli optimální strategii prvního a druhého hráče. A možná bychom se mohli zeptat na to, jestli náhodou ten strategický profil BC není Nashovým ekvilibriem. No, co by to znamenalo? No, to ten první hráč by si pouze změnou své strategie neměl polepšit. Tak vidím, že když ten první hráč tady by změnil strategii z Bčka na Ačko, tak by si pohoršil. A taky by si ten druhý hráč neměl polepšit, ne? No ale teď druhý hráč má jakou funkci užitku? No funkci užitku, která v tom strategickém profilu nabývá hodnoty minus 3, nikoli v 3. Pozor, tam se ty funkce užitku liší o znamínko. Takže on, kdyby změnil svoji strategii, tak z Cčka na Dčko, tak by z hodnoty minus 3 klesnul na hodnotu minus 4, takže by si určitě taky nepolepšil. Neboli, my jsme tady našli optimální strategie prvního a druhého hráče a když z nich vytvoříme strategický profil, tak vidíme, že je Nashovým ekvilibriem dokonce. Tak to je hezký, jak dopadne souvislost Nashova ekvilibria a toho našeho nového pojmu, to bude za chvíli vyřčeno, ale ještě předtím se tady podívejme na hru dvou hráčů s nulovým součtem, kterou už jsme měli, když jsme se bavili o Nashových ekvilibriích tady. A to je zrovna hra, která neměla Nashovo ekvilibrium. To je vlastně hra, která nás motivovala k tomu hledat třeba nějaký nový pojem toho řešení. No, jak to tady dopadne s horní a dolní cenou hry? Tak já to možná jenom řeknu slovy, protože to je víceméně rychlý. Tady jsem teda tu hru napsal tou zjednodušenou tabulkou. Už tam nepíšu ty opačné hodnoty, které odpovídají funkci užitku druhého hráče. No a teď pojďme teda napočítat tady tu dolní cenu hry. Tak to bych si měl zafixovat vždycky nějaký řádek, ten bude odpovídat strategii prvního hráče a spočítat nebo nalézt tam nejmenší hodnotu v tom řádku, které může nabývat vlastně ta naše funkce užitku. No tak když se podíváte na první řádek, tak tam nejmenší hodnota je minus 10. Když se kouknete na druhý řádek, taky minus 10. No a z těch dvou hodnot berem suprémum, neboli tu větší, no ale obě jsou stejný, tak je jasný, že dolní cena hry je minus 10. No dobře, a co ta horní cena hry? No, horní cena hry, tak tam si naopak místo řádku budu fixovat teda nejdřív sloupce a v každém sloupci se pokusím najít to největší možné číslo a pak z těch čísel vezmu to nejmenší. Tak, zafixuju si první sloupec a koukám na největší číslo. Tak to je evidentně 10. A druhý sloupec, v něm je největší číslo, evidentně opět 10. A z těch dvou čísel, dvou desítek, mám brát to menší číslo, no, protože jsou obě stejný, tak to infimum nabývá 10, nebo je rovno 10. A tím pádem horní cena hry je 10. Takže bohužel tato hra je taková, že horní a dolní cena hry jsou různé. A tím pádem optimální strategie prvního a druhého hráče neexistují, protože ta naše hra nemá tu cenu. My vlastně nevíme, jak bychom měli nějak mezi ně rozdělit rozumně ten rozdíl mezi tou horní a dolní cenou hry. Tak to je nepříjemný, protože teď to ukazuje, že teda ten náš koncept, který jsme si tady zavedli, trpí podobným problémem jako Nashovo ekvilibrium.
Hold jsou hry, kde optimální strategie buď prvního nebo druhého hráče nebo obou z nich neexistuje. Ale aby tady nebyl jenom takový ten dojem, že to, co jsme si tady udělali, je vlastně úplně stejný jako Nashovo Equilibrium, ono je to dost podobný, jak uvidíme později, tak tady přece jenom udělám jednu hru, kde si ukážem, že ten koncept je v nějakém smyslu zajímavý a nový, protože v té hře bude existovat strategie optimální jednoho toho hráče a ten druhý hráč žádnou optimální strategii být nebude. Pojďme se tedy podívat na tuhle zajímavou hru, jak bude vypadat. Takže máme nějakou hru dvou hráčů s nulovým součtem, tak to už tady psát nebudu. A kde teda to S1, ta množina strategií prvního hráče koinciduje s množinou strategií druhého hráče. A teď to udělám trochu netriviální, ty množiny budou nekonečný a teď tady budou hrát podstatnou roli ty infima suprema. Teď to tady náhodou nepůjde zaměnit za minimum a maximum. Já si tady vemu otevřený interval 0,1. Takže jakékoliv kladné číslo menší jak 1 bude strategie prvního hráče a taktéž teda druhého hráče. A jak bude vypadat funkce užitku prvního hráče? No, bude daná jednoduše, bude to součin té strategie prvního a druhého hráče. To jsou reální čísla, takže můžeme vynásobit. Tak to je funkce užitku toho prvního hráče. Druhý hráč má funkci užitku lišící se pouze ve znaménku. Tak a teďkon pojďme tady zkusit napočítat horní a dolní cenu hry. Tak začneme tou dolní cenou hry. Tak zase napíšu, čemu se rovná, tak já tady místo těch intervalů budu psát S1, S2, protože je to rychlejší. A tady máme sigma krát tau. Takže my bychom si tady měli zafixovat vždycky sigma mezi tou 0 a 1, konkrétní hodnotu a napočítat infimum téhle konstanty krát tau. Infimum přes tau běžící v intervalu 0 a 1. No tak to je celkem jednoduchý, protože když si tady zafixuju tu sigmu na nějakou kladnou hodnotu mezi 0 a 1, tak tady budu mít funkci, která je tom tau rostoucí. Je to obyčejná lineární funkce. Třeba když sigma bude 1/2, tak tady mám 1/2 tau. Nebo když sigma bude, co já vím, 1/π třeba, to je taky mezi 0 a 1, tak to bude 1/π krát tau. Prostě je to rostoucí lineární funkce. A já počítám infimum z téhleté funkce přes interval 0,1 otevřený. No jo, ale to infimum je evidentně nulové, protože máme tady rostoucí funkci na tom intervalu 0,1. A teď je tady podstatný, že mám infimum, protože kdybych to nahradil minimem, tak minimum ta funkce nemá na tom otevřeném intervalu 0,1. Takže tady je podstatné to infimum. No a my jsme si teda řekli, že teď, když si zafixuju tu sigma kladný mezi 0 a 1, tak to infimum vyjde 0.
Tak to znamená, že mám supremum přes strategie prvního hráče, jenže ta funkce té proměnné sigma, kterou tady vlastně dostanu, z té funkce dvou proměnných po tom proběhnutí infima udělám jenom funkci jedné proměnné. A ta funkce té jedné proměnné, ona mě na té sigmě nezávisí, protože ať si tu sigmu zvolím jakkoliv, vždycky mi vyjde to infimum nula. Takže to je suprémum z nulový funkce, no a to je nula. Takže dolní cena hry je nulová. Co horní cena hry? Tak tam bych měl infimum a suprémum zaměnit. Tak ona je to podobná písnička, když si tady zafixujete tentokrát tau někde mezi 0 a 1, kladné číslo, mezi 0 a 1, ostře tedy, tak zase tady mám evidentně rostoucí funkci, tentokrát proměnné sigma. A já beru suprémum přes to sigma na intervalu otevřeném 0 a 1. Tak zase maximum to být nemůže, protože to by se nenabývalo. Máme otevřený interval. Takže tady zase to suprémum je potřeba. No a suprémum bude jednička. Bude to zafixovaný tau. Proč? No, protože kdybych si tu funkci představil, tak vlastně mám nějaký ten graf. A to v uvozovkách maximum by se nabývalo v jednice, kdyby teda mohl počítat maximum a měl interval, který obsahuje jedničku. No, tak je vidět asi, že když tady počítáme to suprémum, takže to tedy bude tau krát jedna, neboli tau. Nebo kdo chce, tak si to tau, protože je kladný, můžete z toho supréma i vysunout. A je to pak jenom suprémum ze sigmy. Takže beru suprémum největší hodnotu na intervalu 0,1. Tak jak kdo chce, tak já jsem říkal, že to suprémum je teda tau. Takže jsem si zafixoval tu druhou strategii, našel jsem si suprémum, vidím, že to suprémum teď závisí na tom, jak jsem si tu strategii druhého hráče zafixoval. No a vychází mi teď, že mám počítat infimum z toho tau na intervalu 0,1. No ale to je jednoduchý. Tady máme funkci zase rostoucí na intervalu 0,1, obyčejnou lineární, takže infimum je tam nulové. Tak dolní a horní cena hry koincidují, takže existuje cena té hry G a ta se rovná té nule, té horní, respektive dolní ceně hry. Takže má smysl tady začít hledat optimální strategie prvního a druhého hráče, tak se na to pojďme podívat. Tak nejdřív optimální strategie toho prvního hráče. Tak potřebuji najít ty strategie, v kterých bude platit, nebo v kterých se bude to suprému vlastně nabývat, to znamená, v kterých bude platit, že když tady tu strategii sigma dosadím do toho předpisu pro infimum, tak dostanu nulu. No jo, ale my jsme si říkali, že to infimum je nulový nezávisle na té strategii sigma. To ale znamená, že to suprémum se nabývá v každém bodě, takže každá strategie prvního hráče
je optimální strategií toho prvního hráče. Tak to je zajímavý. Ten první hráč si teda může zvolit cokoliv a dopadne to pro něj dobře. Co ten druhý hráč? No, chceme najít bod, v kterém to infimum nabývá hodnoty nula. Jestli takový existuje. To znamená, hledáme bod z otevřeného intervalu 0,1, v kterém funkce, která prvku tau přiřazuje zase tau, nabývá hodnoty nula. No jo, ale takový bod neexistuje, protože nuly to nabývá jenom v nule a ta leží mimo ten náš interval. Takže druhá zajímavá věc, optimální strategie druhého hráče neexistuje. Takže tady nemůžeme z těch optimálních strategií poskládat nějaký strategický profil. Tak to je jedna zajímavost a ukázka toho, že teda ten náš pojem má nějaký zajímavý důsledky. Samozřejmě jsme tady měli tu množinu strategií nekonečnou. Vzali jsme si otevřený interval a to způsobilo tyhle ty efekty. Tak já teď tady po tomhle tom příkladu zkusím dát do souvislosti Nashovo ekvilibrium a optimální strategie prvního a druhého hráče. Uvidíme, že tyhle ty dva pojmy jsou v úzkém vztahu a aby jsme k tomu došli, jo, já tady mám ještě jedno tvrzení, ještě před tím koukám, tak na to bych teda nerad zapomněl, to je v podstatě o existenci takové tvrzení, velmi jednoduché, tak já ho možná jenom přečtu, než se vrhnu na tu souvislost s Nashovým ekvilibriem. Tak když máme hru dvou hráčů s nulovým součtem, takovou, že ty množiny strategií obou těch hráčů jsou konečné, tak potom, když existuje cena hry, tak potom už musí existovat optimální strategie prvního a druhého hráče. Nutně. Proč tomu tak je? No, protože si můžeme tady ty supréma a infima v té dolní a horní ceně hry nahradit minimy a maximy. Pohybujeme se na konečných množinách. No a potom teda to minimum z té funkce užitku, minimum přes strategie druhého hráče, nám bude definovat funkci na množině strategií prvního hráče. A ta funkce je teda definována na konečné množině a budeme z ní hledat maximum. To maximum existuje, máme jenom konečně mnoho hodnot. A odpovídající strategie pro to maximum bude teda optimální strategie toho prvního hráče a podobně pro toho druhého. Takže není těžký si rozmyslet, že platí tady ta věta. Podstatný je ale tady předpoklad, že existuje cena té hry G. My jsme viděli u té hry Pana nebo Orel, že byť ty množiny strategií byly konečné, tak přesto optimální strategie prvního a druhého hráče nemohla existovat, protože ta hra neměla tu vlastnost, že by dolní a horní cena hry koincidovaly. Takže to je podstatný předpoklad. Tak a teď tedy k tomu slibovanému vztahu optimálních strategií a Nashova ekvilibria.
Tak já tady nejdřív udělám takový jedno rychlé pozorování, který je docela užitečný a využijem ho v důkazu té souvislosti Nashova ekvilibria a optimálních strategií. Tak pojďme si nejdřív něco říct o pojmu sedlového bodu. Tak ten sedlový bod, tak jak ho tady budu definovat, tak by se mohl nazvat sedlový bod typu max-min, protože v té první proměnné se ta funkce bude chovat v daném bodě, jako kdyby tam měla maximum, a v té druhé proměnné, jako kdyby tam měla minimum. Samozřejmě, kdybychom prohodili potom příslušné nerovnosti, tak bychom dostali jiný typ sedlového bodu typu min-max. A tak tady to je max-min, ale já žádný jiný tady mít nebudu, takže proto budu říkat jenom sedlový bod. A tak mějme funkci na kartéském součinu množin M a N. Samozřejmě neprázdných. A řekneme, že teda nějaký prvek z toho kartéského součinu, tak já jsem si oblíbil tady ty střížky, tak je budu psát dál. Takže ten prvek takhle ostřížkuju. Takže takovýhle prvek je sedlový bod té funkce f. Jestliže bude platit, následující systém nerovností. Takže fx y ze střížkou je menší nebo rovno fx ze střížkou y. Ať to x vemu jakkoliv, tady ta nerovnost mě vlastně říká, že když mám teda fixní tu druhou komponentu v tom y ze střížkou, tak tam se mi ta funkce už jenom jedné proměnné vlastně chová tak, že v tom x ze střížkou má maximum. Takže proto ten typ max. A teď následuje to min, které se vztahuje k té druhé nerovnosti. Ta druhá nerovnost mi říká, že když si v té funkci f zafixu první komponentu na x ze střížkou, tak dostanu funkci, která má v bodě y ze střížkou minimum. Tak to je sedlový bod. Opravdu v tom bodě x ze střížkou y ze střížkou si můžeme představit to sedlo. A teďkon to tvrzení, které se vztahuje teda k Nashovu ekvilibriu hry dvou hráčů s nulovým součtem. To tady podtrhuju. Tady budeme, to uvidíme i v tom důkaze, potřebovat to, že máme hru dvou hráčů s nulovým součtem. Tak my si to Nashovo ekvilibrium charakterizujeme a to tak, že to bude přesně sedlový bod té funkce užitku. Tak to je to obsah toho našeho tvrzení. Takže Gčko bude hra dvou hráčů s nulovým součtem. A tak to už psát nebudu, protože tohle značení je pro nás unikátní. Okamžitě říká, že to je hra dvou hráčů s nulovým součtem. Tak pak si tady vemu nějaký strategický profil. Ostřížku si ho. No a já teda tvrdím, že tenhle ten strategický profil je Nashovo ekvilibrium právě tehdy, když je sedlovým bodem té funkce užitku U.
Tak máme tady tvrzení, no a pustíme se do jeho důkazu. Já si na to teda smažu tabuli. Tabule je smazána, můžeme se podívat tedy na důkaz. No, důkaz bude opět velmi jednoduchý, skoro by šel říct rychle slovy, ale já to tady rozeberu. Tak co znamená, že ten náš strategický profil je Nashovo ekvilibrium? No, kdo si vzpomene na definici Nashova ekvilibria, tak ví, že musí platit, protože tady máme hru dvou hráčů, tak musí platit dvě nerovnosti. První nerovnost je pro funkci užitku prvního hráče a ta tedy říká, že u sigma tau ze střížkou je menší nebo rovno jak u sigma ze střížkou tau ze střížkou, ať to sigma zvolíme v S1 jakkoliv. No jo, ale to je jenom jedna část, pak ještě musí platit podobná nerovnost pro funkci užitku druhého hráče. No a druhý hráč, ten má jakou funkci užitku? No, funkci užitku, která se rovná minus U, když Učko je funkce užitku prvního hráče. Máme hru dvou hráčů s nulovým součtem. Takže tady musí být minus U alias funkce užitku druhého hráče. A teďkon ve strategickém profilu sigma ze střížkou tau, a to je menší nebo rovno jak minus U sigma ze střížkou tau, ať tau ze střížkou, ať to tau vemu jakkoliv z S2. Takže musí platit tenhle ten systém. Změnou pouze své strategie si žádný z těch hráčů nemůže pomoci k lepšímu výsledku. To je přesně to, co jsme tady napsali. No jo, ale teďkon není těžké vidět, že tady ta první nerovnost je přesně to, co máme v definici sedlového bodu jakožto první nerovnost. Takže ten první kus je tady už pokrytej. A co ten druhý? No, ten druhý dostaneme samozřejmě z toho dalšího řádku, protože tady nemám funkci u, ale minus u, takže musím vynásobit minus jedničkou, abych se toho minusu zbavil. No a pak se mi otočí nerovnost. Tím pádem budu mít, že u sigma ze střížkou tau je větší nebo rovno jak u sigma ze střížkou tau ze střížkou. A to je přesně ta druhá část. No a obráceně to samozřejmě funguje taky. Jakmile mám ten sedlový bod, no tak u té druhé nerovnosti pak stačí jenom využít pronásobení minus jedničkou a dostanu tady ty nerovnosti definujícími Nashovo ekvilibrium. Takže tady rovnou napíšu ekvivalenci. Takže tohle mám z té první nerovnosti, no a z té druhé, teda když pronásobím tou minus jedničkou, otočí se tady nerovnost, tak vidím, že U v tom střížkovaném profilu je pod U sigma ze střížkou tau. Tak a ty nerovnosti platí, ať to sigma nebo tau vezmeme jakkoliv z těch příslušných množin. Takže pro každé sigma z S1 a každé tau z S2. No a to je přesně vyjádření toho, že ten střížkovaný profil je sedlový bod funkce U. A to jsme chtěli ukázat. Takže tohle to bylo takový jenom jednoduchý pozorování. Já ho tady samozřejmě využiju,
proto jsem ho uváděl, no a využiju ho k důkazu téhle té věty, která má svoji formulaci takovou dlouhou, ale obsah je víceméně jasný, bude nám dávat nějakou ekvivalenci mezi Nashovým ekvilibriem a optimální strategií prvního a druhého hráče. Pokud teda ta hra bude mít nějakou cenu, bude koincidovat dolní a horní cena hry. Pojďme se tedy vrhnout na tuhletu větu. Tak mějme zase hru dvou hráčů s nulovým součtem. No a teďkon tedy tvrdím, že jestliže strategický profil je Nashovo ekvilibrium, tak potom cena hry už musí existovat, je přesně rovná funkci užitku v tom strategickém profilu a každá komponenta toho strategického profilu je optimální strategie dotyčného hráče. Takže to je ta jedna implikace. Takže je-li tady sigma ze střížkou, tau ze střížkou a Nashovo ekvilibrium, tak potom cena hry G je rovna hodnotě funkce U v tom strategickém profilu. A optimální strategie prvního hráče existuje a je to sigma ze střížkou. A optimální strategie druhého hráče tak též existuje a je určitě, nebo jednou z těch optimálních strategií je určitě tau ze střížkou. Tak to je jedna implikace. A teď ta opačná, tam tedy krom toho, že mám cenu hry, tak ještě budu předpokládat samozřejmě, že strategie prvního a druhého hráče obě existují, abych z toho mohl sestavit strategický profil. No a potom tenhle strategický profil už musí být Nashovo ekvilibrium. Takže V je cena hry. Sigma ze střížkou je optimální strategie prvního hráče. A tau ze střížkou je optimální strategie druhého hráče. Tak já jsem psal zkratku strategie jako str, tak v tom pokračujeme. A tak potom teda už ta dvojice sigma ze střížkou, tau ze střížkou je Nashovo ekvilibrium a já si k tomu ještě dodám, jak vypadá ta cena hry, že je to zase jenom hodnota té funkce U. Takže kdybych to chtěl mít zapsaný možná trochu jinak, tak bych mohl tu větu formulovat tak, že předpokládejme, že teda první a druhý hráč tady tu druhou část, že první a druhý hráč má nějaké teda optimální strategie, sigma ze střížkou a tau ze střížkou, z toho vlastně už implicite plyne, že musí existovat cena té hry. Takže to je takový předpoklad, který je tady
Já víceméně jenom proto, abych věděl, co je toto Včko, který mi pak vystupuje v tom závěru. Takže jsem si tady mohl možná ušetřit trošku psaní a reformulovat teda tuhle druhou část. Takže za předpokladu, že ty optimální strategie prvního, druhého hráče existují, tak potom už a musí tvořit Nashovo ekvilibrium. A obráceně, když teda mi existuje Nashovo ekvilibrium, tak ty komponenty jsou optimální strategie. Tak já možná tady ještě předtím, než se vrhnu na důkaz, tady skočím k té hře, která byla tak zajímavá, že měla optimální strategie jenom prvního a nikoli druhého hráče. Tak to ukazuje na opravdu rozdílnost konceptu Nashova ekvilibria těch optimálních strategií. Protože kdyby ta naše hra měla Nashovo ekvilibrium, tak potom by musela existovat určitě optimální strategie druhého hráče. My vidíme, že neexistuje. Tím pádem ty dva pojmy jsou vlastně rozdílný i pro ty hry dvou hráčů s nulovým součtem. Ale v případě, který je specifikován v tom našem tvrzení nebo v té naší větě, ty pojmy vlastně splývají. Takže pro všechny takový ty běžní hezký hry a nemáme vůbec problém s tím, že by ty pojmy nebyly ekvivalentní. Například tedy, když vememe hry, které mají množiny strategií konečné, tak jsme si říkali, že optimální strategie prvního a druhého hráče existují. A tím pádem musí existovat i Nashovo ekvilibrium. Samozřejmě v případě, že dolní a horní cena hry koincidují, jo, tak musí existovat Nashovo ekvilibrium a obráceně, jakhle můžeme přepínat mezi těmi pojmy v tomhle případě. Tak, ale teď teda k tomu důkazu. Tak, nejdřív k bodu 1. Tak předpokládám teda, že sigma ze střížkou, tau ze střížkou je Nashovo ekvilibrium té naší hry. No, my jsme si říkali, že když tedy máme Nashovo ekvilibrium pro ty hry dvou hráčů s nulovým součtem, tak potom to ekvilibrium je vlastně sedlový bod té funkce U. Takže platí takováhle sada nerovností. No a teď, co je mým cílem? Já tady chci ukázat, že cena té hry se rovná tomuhle Včku, takže za prvý musím ukázat, že vůbec ta cena hry existuje. To znamená, dolní a horní cena hry koincidují. A co já vím, je, že dolní cena hry nikdy nemůže být větší ostře než horní cena hry. Mám jeden odhad a já bych teď chtěl zkonstruovat ten opačný. Vím zatím, že V s proužkem dole je menší nebo rovno V s proužkem nahoře a já bych teď chtěl ukázat, že V s proužkem nahoře je menší nebo rovno V s proužkem dole. Tak pojďme se na to podívat, že něco takového skutečně platí. A já teď přemýšlím, jestli si tohle nějak označím. Asi jo. Já si to označím nějakou hvězdičkou, to možná bude dobrý, protože s tím budeme nějak argumentovat. Takže z té hvězdičky mně vyplývá co?
No, když si zafixuju tu druhou komponentu u funkce u na tau se střížkou, tak tady vidím, že u sigma se střížkou, tau se střížkou je horní mez. Takovéhle funkce jedné proměné, té proměné sigma. To znamená, že suprémum, teď přemýšlím, jestli si tady nevynechám ještě nějaký místo, možná jo, ale on bude stačit jenom kousek asi. Takže to znamená, že suprémum téhleté funkce jenom jedné proměné už, to tau se střížkou jsme si zafixovali. Suprémum přes strategie prvního hráče mi nikdy nemůže přelíst tu hodnotu u sigma se střížkou tau se střížkou. Protože suprémum je nejmenší horní odhad. A u v tom střížkovaném profilu je horní odhad. Takže to suprémum nemůže být větší, protože suprémum je nejmenší horní odhad. Tak, teď využiju ještě tu druhou část. A teďkon. A tady mám a tu druhou nerovnost. No a tam vidím tedy, že když si zafixuju v účku tu první komponentu a na prvku sigma se střížkou a budu nechávat probíhat jenom tu druhou, tak dostanu funkci, to je proměné tau, a to takovou, že její dolní mez je to u sigma se střížkou, tau se střížkou. Takže když vemu infimum takovéhle funkce, to znamená největší dolní mez, tak to infimum musí být větší nebo rovno, jak ta dolní mez u sigma se střížkou, tau se střížkou. Tak a teď už tady víceméně máme všechno podstatný připravený. Teď jenom, co je horní cena hry. Horní cena hry je infimum ze supréma. Infimum přes tau ze supréma přes sigma. Takže já tvrdím, že tady ta hodnota nalevo musí být menší nebo rovná, jak než je teda V s proužkem nahoře. Já to tady možná napíšu, byť jsem nechtěl, proto jsem si tolik místa nevynechal, ale ať je to jasné. Tak můžu si představit, že si pro každé to tau fixní napočítám suprémum z u sigma tau přes to sigmu. Tím dostanu funkci jedné proměné tau. No a já beru infimum, to znamená dolní odhad, největší dolní odhad, ale podstatné je teď dolní odhad té mé funkce. To znamená, že to musí být číslo, které je menší nebo rovno jak jakákoliv funkční hodnota té mé funkce. To znamená určitě i funkční hodnota, kde si za to tau zvolím tau se střížkou. Proto platí tehle ten odhad. No a úplně analogicky, tady na druhé straně můžu napsat, tak tady to místo mám, tak já to tady opět napíšu, že to je menší nebo rovno jak suprémum z infima, suprémum přes sigma z S1, infimum přes tau z S2, u sigma tau, protože a
Protože co jsem to tady udělal? Zase si můžu představit tady, když bych umásl tu střížku a vzal jenom u sigma tau a spočítal z toho infimum přes tau, tak mám nějakou funkci sigmy. A já z ní chci spočítat suprémum, to znamená horní odhad chci najít, ten nejlepší možný, ale horní odhad, to je teď podstatný. No a hodnota téhleté funkce v bodě sigma se střížkou tím pádem musí být určitě pod tím horním odhadem. Takže proto platí tady ta nerovnost. No a to suprémum s infima není nic jiného než dolní cena té hry. No ale to znamená, že horní cena nemůže nikdy přesáhnout tu dolní. My navíc víme, to jsme si ukázali minule, že platí opačná nerovnost. No a díky tomu tedy vidíme, že horní a dolní cena hry koincidují. Tak a co z toho můžeme usoudit dál? Tak když horní a dolní cena hry koincidují, tak teď by tady stálo za to si ještě nějak označit tuhle tu sadu nerovností, kterou jsem tu napsal. Protože z ní zase lecos uvidíme. Tak když teda V s proužkem dole a V s proužkem nahoře se rovnají, tak v téhle té nerovnosti nebo v té sadě těch nerovností musí všude nastávat rovnost. Žádná ta nerovnost nemůže být ostrá. Všude musí být rovno. Takže teďkon už víme, že tady bychom mohli všude udělat rovnítka. Tak teď přemýšlím teda, jestli si tohle nějak označím, tak já si to možná označím nějak jako, chtěl bych to označit dvěma hvězdičkama, ale ono by to vypadalo hrozně. Já napíšu jenom odtud, a vždyť ono se to zaznamenává, tak vy si to vlastně můžete pustit znova. Teď teda se budu dívat na tuhletu dlouhou sadu nerovností, a protože vím, že tady V s proužkem nahoře se rovná V s proužkem dole, tak všude jsou tady rovnosti. A teď co to teda znamená? Že cena hry, která se teda rovná V s proužkem dole a V s proužkem nahoře, tak musí být rovna čemu? No, protože tady je rovnost, tady taky a všude tady jsou rovnosti, tak je určitě rovna hodnotě účka v tom strategickém profilu střížkované. Tak, máme první část toho závěru. Doufám, jo, je to tady. Teď jsme dokázali, že Včko je opravdu u sigma ze střížkou, tau ze střížkou. Jo, existuje, protože tady koincidují dolní a horní cena hry. Tak a teďkon se pojďme podívat na tu druhou část, že tady máme optimální strategii prvního hráče. No jo, ale co znamená optimální strategie prvního hráče? To znamená, že musím být schopen najít takovou strategii sigma ze střížkou, aby infimum přes tau z S2 z funkce u sigma ze střížkou tau se rovnalo Včku. No jo, ale já tady mám všude rovnosti. Takže tady ta část a pak ty příslušné rovnosti mi zajistí, že sigma ze střížkou je
optimální strategie prvního hráče a tau se stříškou je optimální strategie druhého hráče. To uvidíme. Tady z toho kusu. Protože optimální strategie toho druhého hráče má být taková, že cena, nebo je taková strategie, že cena té hry se rovná tomuhle tomu suprému, kde za tau si dosadím tu příslušnou strategii, takže u nás tau stříškou. A vidím, že protože tady všude nastávají rovnosti, že V s proužkem nahoře alias Včko se rovná tomu suprému U sigma tau ze stříškou přes sigma. Takže tau ze stříškou je nutně optimální strategie druhého hráče. No a tím jsme dokázali bod 1. A můžeme se vrhnout na tu dvojku. Tak tam bych chtěl tedy ukázat, že když mám dvě optimální strategie prvního a druhého hráče, tak jsem z nich schopen sestavit Nashovo ekvilibrium. A protože si tady hrajeme furt s nerovnostma, tak vlastně budeme chtít ukázat, že ten daný strategický profil je sedlovým bodem. Jakmile to ukážeme, tak víme, že se jedná o Nashovo ekvilibrium. Díky té ekvivalenci Nashova ekvilibria a sedlového bodu. Tak pojďme se na to tady podívat, co teda víme. Tak z předpokladu víme, že sigma ze stříškou je optimální strategie prvního hráče. To znamená co? Že cena hry se rovná infimu přes tau s u sigma ze stříčkou tau. Tak, to je cena hry. Tu budu značit Včkem, to tady někde mám. Jo, Včko je cena hry. A to je suprémum, protože tau ze stříškou je dle předpokladu optimální strategie druhého hráče, tak to Včko musí být suprémum u sigma tau ze stříškou. Tak a sigma mi běží přes S1. Takže tohle to vím z předpokladu. A dobrá, já bych tady rád nějak vydestiloval tuhletu nerovnost, tak se nad tím budu muset zamyslet. Vidím, že jsem to asi napsal v nešťastném pořadí. Jo, vypadá to, že jo. Tak, co z toho tedy plyne? No, tady máme suprémum u sigma tau ze stříškou, běží přes sigma. Tak zase, a když si teda tady zafixuju to tau ze stříškou, to mám fixní a měním jenom to sigma, tak u sigma tau ze stříškou je vlastně funkce, to je jedné proměnné, běžím jenom přes to sigma a z toho beru suprémum z téhle z té funkce, takže tady jsem skonstruoval nějakou horní mez, té mé funkce tu nejoptimálnější, ale podstatné je, že horní mez. To znamená, že ta moje funkce té jedné proměnné, té proměnné sigma,
musí být ze zhora odhadnutá tím suprémem. Takže U sigma tau ze střížkou. Ať to sigma volím jakkoliv, tak musí být odhadnuta tímto suprémem neboli Včkem. Tak vidíte, že se nám tady už rýsuje tady ta hvězdička. Máme tady přesně to, co je nalevo té hvězdičky, menší nebo rovno. A samozřejmě všichni čekají, že teda ještě budeme muset ukázat, že V je U sigma ze střížkou, tau ze střížkou. A už se mi tady vyloupne ta první nerovnost, kterou potřebuju. Tak pojďme teda dál. A tak to je menší nebo rovno. Teď přijde ten druhý odhad. Já tady mám, že Včko je taky infimum téhleté funkce, kde jsem si vlastně v Učku zafixoval první komponentu na sigma ze střížkou a pohybuju se nebo hejbu jenom s tou druhou komponentou. Takže mám tady jenom funkci toho tau. A já vím, že Včko je infimum, takže dolní mez téhleté funkce. Takže všechny funkční hodnoty této funkce musí být zdola omezeny tím Včkem. Takže tohle musí platit pro všechny sigma z S1 a pro všechny tau z S2. Tak, teď už to vypadá opravdu dobře. Stačí ukázat, že V rovná se U sigma ze střížkou, tau ze střížkou a je hotovo, protože tady zrekonstruujeme tu hvězdičku. To znamená, že sigma ze střížkou, tau ze střížkou je sedlový bod. Tak, pojďme se podívat, že z tohohle z toho už nutně plyne to, co jsem o tom Včku teď řekl. To znamená, že V je hodnota Učka v sigma ze střížkou, tau ze střížkou. Proč? No, tady ta sada nerovností platí, ať to sigma a tau jsou jakýkoliv strategie prvního, respektive druhého hráče. Takže mě nikdo nemůže zakázat, abych si za sigmu tady zvolil sigma ze střížkou, ty nerovnosti musí platit i v tomhle případě, a za tau si vybral tau ze střížkou, protože to má platit pro všechny strategie prvního a pro všechny strategie druhého hráče. No jo, ale když uděláte tuhle tu volbu, tak co nám tady ta volba dá? No, dá nám, že U sigma ze střížkou, tau ze střížkou, to je ta levá strana, je menší nebo rovno Včku. No a to je menší nebo rovno jak U sigma ze střížkou, tau ze střížkou. Tím pádem tady vidím, že Včko jsem ze spoda i ze zhora odhad tím samým číslem, takže V se musí tomu číslu rovnat. Tak a teďkon, pokud se mi tady podaří ten kablík upravit, dobrý, už se mi v ruce neplete, tak teďkon teda vidím, že zaprvé teda tady mám jednu část toho mého závěru, kterou jsem chtěl ukázat a můžu pokračovat dál. A já tady napíšu, platí hvězdička z důkazu toho bodu 1. Platí teda tady ta nerovnost, stačí jenom zde za to Včko dosadit U sigma ze střížkou, tau ze střížkou, takže vidím, že ten střížkovaný profil je sedlovým bodem a z toho vyplývá,
že to je Nashovo ekvilibrium. No a to je to, co jsme chtěli dokázat, ta druhá zbylá část toho závěru v dvojce. Tak tím máme naše tvrzení dokázané. Teď vidíme, že ačkoliv to na začátku vypadalo, že budeme mít nějaký nový pojem, tak ono to s tou novostí zase až tak žhavý není. Ten pojem zase až tak vzdálen tomu Nashovu ekvilibriu není. Když zapomeneme na nějaké ty hry, kterou jsme si tady ukazovali, že existuje optimální strategie jednoho hráče, ale nikoli v druhýho, tak mimo tyhle ty hry, ty koncepty tady víceméně koincidují. Tak ale teď, co tady z toho tvrzení plyne? Já to mám tady sepsaný pod tím důkazem na slajdu. Plyne z toho následující, že když máme nějakou hru dvou hráčů s nulovým součtem a budeme mít nějaká dvě Nashova ekvilibria, já jsem si je tady označil sigma 1 ze střížkou, tau 1 ze střížkou pro první Nashovo ekvilibrium a sigma 2 ze střížkou, tau 2 ze střížkou pro druhé ekvilibrium. Tak když budeme mít tato dvě ekvilibria, no tak z toho bodu 1 okamžitě vyplývá, že teda jak ten bod sigma 1 ze střížkou, tak ten bod sigma 2 ze střížkou jsou optimální strategie prvního hráče. Protože každý to Nashovo ekvilibrium, když vemu a vyštípnu si jenom první komponentu, tak mám vždycky optimální strategii prvního hráče. No a obdobně tau 1 a tau 2 ze střížkou, tyhle střížkované profily, jsou optimální strategie druhého hráče. Tak to mi říká ta první implikace. A teď, co mě zajímavého řekne ta druhá o téhle situaci? No ta druhá mi říká, že ať vemu jakoukoliv optimální strategii prvního a druhého hráče a udělám z nich strategický profil, tak dostanu Nashovo ekvilibrium. Neboli, když já znám takhle dvě Nashova ekvilibria, která jsem si tady napsal, tak já z nich můžu namixovat další u té hry dvou hráčů s nulovým součtem. Protože z téhle té dvojky v kombinaci teda s jedničkou z toho plyne, že sigma 1 ze střížkou, tau 2 ze střížkou musí být taky Nashovo ekvilibrium, protože sigma 1 ze střížkou je optimální strategie prvního hráče, tau ze střížkou optimální strategie, tau 2 ze střížkou optimální strategie druhého hráče, takže odpovídající strategický profil je Nashovo ekvilibrium. To tvrdí ten bod 2. Tak to je výborný, můžeme takhle míchat optimální strategie a vytvářet Nashova ekvilibria. Ale jedno upozornění. Tohle, co jsem tady řekl, platí pro hry dvou hráčů s nulovým součtem. Nikoliv obecně pro hry dvou hráčů. Já tady možná ještě doufám, že mám čas. Jo, ještě mám nějakou minutku, výborně. Tak já tady zkusím nalistovat, jestli se mi to povede, jednu hru dvou hráčů, kterou jsme tady viděli, a to byl manželský spor. Tak to máme krásnou hru dvou hráčů. A my jsme si tady už nalezli, že ta hra má dvě, jen a pouze dvě Nashova ekvilibria. A to strategické profily DD a HH. Ty kombinované DH a HD, to nejsou Nashova ekvilibria, jak víme. Tak tady ta hra není hrou dvou hráčů s nulovým součtem. Ale přesto, kdyby někdo si tady vybral ty strategie prvního hráče, které vystupují v těch Nashových ekvilibrích, jako Dčko a Háčko, a pak si vybral strategie druhého hráče v těch Nashových ekvilibrích, zase D a H, a zkoušel je libovolně nakombinovat, tak to zcela jistě nám nemusí dát Nashovo ekvilibrium, protože bychom takhle vytvořili třeba profil DH, o kterém víme, že Nashovým ekvilibriem není. Takže pozor, to míchání
strategií, z nějakých nešových ekvilibrií, že smícháním strategií můžeme vytvořit nové nešové ekvilibrium, tak to platí jen a pouze, nebo platí to teda pro ty hry dvou hráčů s nulovým součtem. Nemůžeme tady to uplatnit pro nějaké obecné hry dvou hráčů. Takže pozor na to, míchat ty strategie jenom v případě dvou hráčů s nulovým součtem pro vytvoření nových nešových ekvilibrí. Tak to je všechno k pojmu optimální strategie. Já vidím, že mám asi minutu. Tak to tady víceméně nemá moc smysl začínat tu poslední část z téhleté kapitolky. Ale já přesto jenom možná něco krátce řeknu aspoň k tomu, co budeme chtít příště udělat. My jsme tady narazili na hru, která nemá nešovo ekvilibrium. To jest řešení v nějakém slova smyslu. Proto jsme tady zkusili vybudovat aspoň pro nějakou úzkou skupinu her druhý koncept řešení. Ale i u tohohle z toho konceptu jsme narazili a ta daná hra, která neměla nešovo ekvilibrium, neměla ani to druhé, nebo ten druhý typ řešení. Ani ty optimální strategie prvního a druhého hráče neexistovaly. Takže my teď opustíme tuhletu strategii budování nového typu řešení. A zkusíme udělat změnu v tom, aby jsme dostali řešení naší hry. My zkusíme tu hru upravit. My zkusíme v té hře vzít jiné strategie. A ten náš postup bude takový, že když máme třeba ty strategie pana Orel, tak my si teď vytvoříme hru, kde strategie té nové hry už nebudou ty pana nebo Orel, ale budou to nějaké dvojice. Bude to dvojice čísel, to jedno číslo nás bude informovat o tom, s jakou pravděpodobností budeme vybírat panu a to druhé, s jakou pravděpodobností budeme vybírat orla. A tomu to budeme říkat smíšené strategie. Tím vytvoříme novou hru a s novou množinou strategií prvního a druhého hráče. A naším cílem bude ukázat, že říct si, že ta nešťastná vlastnost, která se nám tady naskytla, že neexistovalo řešení té hry, se v tomhle tom přístupu ztratí. Tak to je pro dnešek ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost, a ve čtvrtek u další přednášky zase na viděnou a naslyšenou.